Čus lidi, já vás jsem už videjka z Minecraftu a dneska je tady zase Maky. Čus. Dneska tady máme tady konečně pokračování na mapu Mothman, což je teda nějaký ten motýlý muž. Já jsem na to strašně zvědavý, jak to bude dál pokračovat, protože ne, že ne, tuhle tu mapu jsme říkali, že chceme dotočit až do konce a od té doby, co jsem to řekl, tak jsem to nenatočil, takže skvělý. Takže jsme všichni na to zapomněli. Omlouvám se, ale prostě je teďko v poslední době hrozně moc práce a nějak to nestíháme. No nic, ale jdem se to pořád teda konečně vrhnout. Já jsem celkem zvědavý, jestli z té mapy budou dva díly nebo jeden díl ještě, protože máme dvě možnosti, kam teďko můžeme jít. Máme teďko té možnost jít do kejvky, tam úplně nahoru vpravo, a nebo potom do miner's hutky dole vlevo. Ta miner's hutka, vypadá to, že to bude náhodně dlouho, než tam dojdem, jo, přece jenom ta cesta, to vypadá, že to je opravdu jako hodně daleko a bojím se toho, aby nás samozřejmě ten Mothman během toho nezabil, ale v tom případě bych to viděl asi na to taky, že půjdeme do té kejvky, jo? Tu kejvku... Kejvku máme navštívit z důvodu toho týpka, že ten týpek chtěl, aby jsme tam teda momentálně teda jako šli. A říkal mi, že se tam dostaneme tím směrem, když půjdeme momentálně tady tudy. Za touhletou lodičkou. Takže lodičku máme tady, takže máme jít touhletou cestičkou. Tak doufám, že nás tady něco nepřepadne. Co je tohleto? Já se třeba... Vypadá to jako netopír. To ne. Nevím. Trošku mě překvapuje, že na to, že vidí, že tady něco je, takže nám nedali třeba do ruky nějaký klacek. No jako jo. Já slyším nějaký divný zvuky, hele. Jo, to bylo tady v křoví. No to ne, jakože v pozadí něco takový hrozně divný, jo. Já neslyším. No, uvidíme, jak to dopadne. Možná dneska bude jenom poslední díl z této mapy, přece jenom nevíme, jak je to dlouhý, takže... Liška. Co to je? Liška? Ale ta liška vypadá, jak kdyby měla, jak kdyby byla pod něčí mocí. Asi a máme časem... další. A jo. Já slyším v pozadí divný zvuky. Jo, teď už jsou divný. Támhle je další liška. Ty hej, oni nepozorují nás, nebo co takový, jo? Já nevím, jdeme radši pomalu a potichu. Je, jako jo. Dobrý, jdeme se teda vrnout do kejvky. Doufám, že se vám dnešní videjko z této mapy bude líbit. Další taková menší hororová mapa, nebo pokračování této hororové mapy. Už jsme teda asi nejspíš u vstupu do kejvky, pokud... Ne, to nebude vstup ještě. To nevadí, ale prozkoumáme to. No jasně, já si pojám na mapu. Jo, já vím co. To je nějaká jenom nějaká budka, jakože příprava na to, aby jsme si třeba mohli odpočinout do něco takového, co to prosím ty děláš. Nevím, tady je vodačů. To je záchod, podle mě. Dobře. Bože můj. Takže asi tak, pokud vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like, mrkněte se, když tak samozřejmě do popisku videjka na náš merch, nebo se mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow. A jde Maky. Budeš první? Jo, doprava. Takhle, přesně. Doprava rovně. Tady pozor hlavně na keř, aby na tebe nevyskočil krvalečný králík, jak si větko tady chodnou stále říkala. To je ta hudba, nebo hudba, ten divný zvuk je pozadí, to je fakt jak z nějakého hororového filmu. Teď jsem slyšel jak vítr, tyjo. Ježiš, ty seš vítr. Ty seš taky vítr, prosím tě. Tak dobře, co máme teda tamhle? To je zase další liška, pozor. Ano. Já radši jako k ní nejdu, co když já nevím, třeba pět... Leknul ses. Jo, co to bylo? Brána. Aha. Dobře. Máme jít asi tady sem, nebo? Jo, to je asi jediná cesta. No, nahoru. My chceme jít do kejvky a jdeme směrem nahoru. To tam jako je nějaký dračí doupě, ne? Hrajeme tady dračák, ano. Bože. No tak jo, jdem furt nahoru. Tyž Maria, kde tady něco už bude, nějaká kejvka, kam jdeš? Tady je voda. Tak si tam skoč. Dobře, tam nejdu. Bych se vykoupat konečně. Ty vole! Tak tohle to jsem se fakt taky lekla. A já jsem si myslel, že Makina se nelekne, jo. Tak, konečně se aspoň lekla u Minecraftový mapy, jo. A hele, jsme tady! To je ta... kejvka. Tamhle teda eventě... Počkej, tam jsou TNTčka všude, můj to chtějí odbouchnout. Zajímavý. Okej. Ano. Já si jdu teda pokecat s obouma dvouma, co teda moji teďko chtějí udělat. Found the cave, Oaken. Ano. We are still waiting on the twins, but you should talk to Joanna? Počkej, neříkej, že my musíme nejdřív zachránit právě ty dvojčata. Počkej, we're almost ready, we just need my twins from the miner's hut. Fakt, že jo? Oni jsou tam, jako vevnitř? Ne. Oni jsou právě v tom, na té druhé straně přesně, kam jsme měli jít.
A to jste měli říct hned na začátku, ale že máme jít pro ně. No jako asi tak, no. Takže, Maki, jdeme zpátky, krása. Můžeme nějak jumpnout třeba? Nebo... Já jsem si taky teďko říkal, jestli to nemůžeme tady nějak jumpnout, že by to bylo možná jednodušší. Jo, hele, můžem, ale jo, jen trošičku hápek se ti ubere. Ale to je ve finále úplně kompletně jedno, že jo. Takže jsme úplně dole, kde seš ty? Já jsem nahoře, hledám lepší cestu. Ježišmarja, jumpni to, mě se... Ježiši, v klidu! Já jsi tady, dobrý. To jsem nevěděl, že se má takhle prostě tady chtěla jít. A já to prosím tě doma budu skákat a jdem se teda dostat zpátky do té lokace. Ježišmarja, vlastně ještě musí projít tohle. Teď... Maki! Zase tady mám... Motman has your scent, run to the light. Mám prej běžet rychle ke světlu. No to tak... náporovně, já nevím kam mám jít vůbec. Ježíš, nade mnou se něco, nade mnou něco. Ne, on mě zabije. On mě zabije. Tady je, jsem... tam máme tu chajdu. Tamhle je ta chajda, rychle. Ježíš, jdu. Jedu do té chajdy, rychle. Rychle, nesmíš mě zabít. On mě zabil přesně před vchodem. To byla hustá smrt. Tebe taky zabili? Jo, úplně to tak jako obejmul. My jsme zase nahoře. Oh fuck. A tady je Ježíš! Sebo. No to je super, ale my se musíme dostat zpátky. My musíme zase tam... Udělali naschvál, tak musíme jo. Dobrý no, tak lidi, dejte nám chvilku, my se tam teda dostaneme zase znova. A jediný, co mi napadlo, že nás v podstatě on vyčmuchal díky tomu, že jsme si asi něco zlomili. Možný víš, to je, jako... tak se tady zastavíme. Právě, víš, jako, že když jsme spadli, tak se nám jako ubyly srdíčka. Ne, já se najídat nebudu, asi to nechám. Ono ti to stejně nic nepřijde. Aha, tak proč to tady vůbec rádi máme? To je fakt úžasný. Ne, tak trošku, jo. Trošku. Jdeme teda zpátky. Utíkáme jak svin. Taková ta hudba, run. Ježišmarja. Dobře, možná, tak ne, no. Jestli něco právě... Já vím co! Ta liška něco teďko tady na mě seslala! WTF? No už tady chtějí zabít i zvířata, to se by mi ještě nic neudělal. Dobrý, chajda je teda tady. Dost by mě zajímalo, jestli ten týpek bude i tady. Je tady i ten ne, týpek? Ne, není. Dobrý, on že... nás předeběhnul. On se portnul. Dal tp. Dobré, no. Dobrý, tak jo, tak jdem teda do té lokace, do které jsme měli teda tím pádem jít, což je teda tady. Do té miners hatky. A doufám, že se tam teda dostaneme v bezpečí, protože jestli ne, tak budeme pěkně v hajzlu. Tak počkej, tudy doufám. Já si radši vezmu do ruky mapu. Jdu tam, sad... kde jsou křoví. Jako jo, no. Snad tady nebude mít žádný problém a prostě najdeme to. Ta cesta by měla být teda podle mě docela dlouhá, jo. Takže se na to připrav, že možná tady bude i nějaká chajda jenom jen tak jako na přípravu. Jo, tady nějaký stan. Tady koukám, no, kemp tady byl asi nějaký, tamhle možná bychom potom mohli, hele, tady můžeme dovnitř. Chceš tam jít? Tady je světlo, je tady ta čestka. Co tady je, již máte jak, můžeme vysvětlit, protože tady jsou dvě postavičky, co se děje. Uga, čeka, uga, čeka, uga, čeka. Tady je napsáno, že for survivors. Jo, pokud to někdo čte, moje jméno je Nuala Moore. Přišla jsem se svým partnerem Amélie a že jim došla baterka nebo co, že to. Nevím, já to číst nebudu, to nás zajímá. Jo, tady je to světlo rozbitý. Aha. OK. Tak jo. Dobrý, tady jdem. Tady jdem pokračovat dál, jdeme se vydat, asi zase dáte jí doprava. Tej, hele! To je pozorovatelná nějaká, že jo? Jdem očumovat. Koho? No to nevím. Je skřítek! Trpaslík. Tak jo, jdem úplně nahoru. Snad on nás ještě nechytne, dobrý. Tak, vejdi dovnitř. Ochlastárna tohle. Ochlastárna. Watch report. Máme tady report, co tady teda tehdy viděli. Jo, nějaký pranky. No, tak to mě fakt jako nezajímá, že viděli pranky. Ještě teďko slyším cinklinky. Máš fakt divný zvuky. Vítr. Jo. Máme zase liška. A jo. Proč tady jsou ty zvířata takovýhle divní, jako? Podle mě oni ti to jako, i kdyby mu dávali jako echo, tam jsou. Víš, jak jsou jako pod nějakým vlivem. No jako vypadá to na to, vypadá to. Já vypadám se nahoru, ne, typuju. Já se ti rovnou hned podívám na mapu, my se teď nacházíme teďko na té pozorovatelně tady napravo, nebo nalevo, jak to tam vidíte. A ano, půjdeme teda tam, přesně jak říkáš, to je jediná správná cesta.
Počkej, ty už jsi tam dole, okej. Okay. Jsi nějak zase jumpla dolů, viď? Vlastní. Dneska se s tím tady lidi neserem. Prostě dneska dokonce i běháme, všechno možný. Bacha, očička. Máš tam očička, jo? Vážně jsi šel okolo toho keřery, ty vole, teď který... jsem se vylech, ty mě zase vyskočila vrána, ty. Bože můj, když nevíš, že tady... Bacha, jsou tady nějaký zvířat, ne, to bylo... No pozor, tady je most zničený, takže tady tudy nemůžem. Takže tudy. To musíme obejít, pojď Maki, obejdem to. Snad najdem nějakou jako jinou cestu, doufám. Tamhle? A, očička. Krvalečný králík. Ježiš. Dobře, tudy dolů. Co je, bože? Nic. No co, prostě tak se lékám, no. Nejsem zvyklý na horory. Tady tudy někam. Ale tam je kdo... to je žába, která na sebou má taky to takový. Jo, jo, jo. Takže bacha, a... na žáby taky bacha. Čumí na nás, no. Je taky trošku divný, no. Ale obešli jsme to. Kdo tady je? Čau. To je to dvojče! Tohle to je ta miner z hadka? Jo, my jsme asi tady, Maki. To je... Ježíš, proč je úplně tak zahalená? Nevím, you should talk to my brother inside and watch, I'm watching on duty. Jasně, takže máme si prý pokecat s bráchou. Nolan the twin. Dobře. Tam to je Alice a to je Nolan, jo? Ježma, co to má na sobě? Dobré, no. Takže ano, ona nás poslala. I think you're a monster in disguise. Vážně mi řekl, že si myslí, že jsme monstrum v převleku. Dobrý, no. Dobře, I know you're not monster, very funny. We are not we're gonna blow up Motorman. Our mom sent here to get the TNT. Počkej, takže ona prej máma jim řekla, aby sem šli sebrat TNTčko, aby mohli právě odbouchnout toho démona. Zajímavý. Asi, proč dělá si brouka? To je divný. Dobře, prej od nás potřebují nějakou pomoc. I need you to keep the support column up. If they break, then it's over. You need to keep them repaired and stop them from breaking. Hele, Maki, evidentně budeme zase opravovat něco. Takže se připrav. Okay. Dá se ready. Vem si kladívko hezky. A musíme opravovat, jo? Zase evidentně asi zase ty okna. Nebo... Ne! To jsou ty, ne okna. No, jo, vidím. Víš, co mám na mysli, ty sloupy, jo. No, prostě opravuj to tam. Ježišmarja, on to tady všechno chce zničit. Dobrý, oprav. To je zajímavé, že minule jsme počkej, tady jeden úplně zničený, ty. Jo, ten už tam byl. Okej. Okay. Je hustý, že prostě máte takovýhle minihry na opravování, to se mi fakt jako líbí na ty hře. As long as here, it's not with Alice, she needs more time. Jasně, takže ta Alice prej něco tam venku dělá. A my jí právě musíme jako dostat víc času, aby ona to mohla udělat, no. Rozumím. Tak já bych v pohodě, zatím to stíháme, myslím si, že by to neměl být žádný problém, abychom to nestihli. A bude to v cajku, jdu ti pomoct. Myslím si, že za chvilku asi bude už konec, not now, I need more time. Jak jako, že potřebuje víc času, dík, v pohodě, má čas, ne? Však makej, šup, dělej, už to udělej. Když oprav to, dobrý. To je jak hudba z nějakého, já nevím, lovu na žraloka nebo něco takového. To je pravda, no. Dobrý, tady to oprav, skvělý. Máme čelisti. Máme? Čelisti tady máme, doslova. Tak co, už to bude hotový. Furt ta hudba má neustále graduje, ale vypadá to, že už asi skončila. Takže... A tak survived, skvělý. Alice is coming back, I'm turning off the radio. Onto the next part of the plan. Počkejte, že si mám znovu pokecat. This is the second time I've seen Motman up close. We're gonna take the TNT to our mom and meet you later at the cave on the top of the ridge. Co ten janitor? Jo, jasně. OK, takže máme tohoto teda pořešený. My se máme Maki dostat teďko úplně totálně zpátky. A toho Motmana tam zastavit. Jo, hodit tam právě to TNTčko na něj. Takže... Můžeme to nějak i obejít jako jinudy, nebo musíme jít zase tou stejnou cestou? Pojďme to zkusit obejít normálně tudy. Jen pokud by to třeba jako šlo... Tyhle zase ty vrány podívaný, já se z nich zblázním, jo? bohužel, hele, bohužel, tudy nemůžem. Ale můžeme to podle mě obskočit jako tady, že nemusíme to celý obcházet a tady normálně se skočíme dolů, bych řekl. Jo, tady můžeme aspoň se skočit.
Lidi, dejte nám chvilku, my se tam teda nějak v rychlosti dostanem do té lokace a už si to teda s tím motýlým mužem nějak teda tady... rozdáme. Dáme... Tak jsem to přímo říct nechtěl, ale ano, jak řekla Maki. Ne, zase... mám blbej dojem. Ne, mě taky. Nemusíme. Ale dobře, tady světlo, i tu světlo. Dobrý. Tak. Jediný, co světlo nám pomáhá, tak je to dobrý. Tak jo, tak teďko musíme tudy, tak jdeme zase dál. Doufám, že teďko zase nechytne náš pach, že nebude chtít cejtit náš smrad. Vendo, já se vsadím, že ti smrdějí nohy. Ne, určitě ne. Dobrý, už jsme teda konečně tady, takže jdeme se radši schovat na chvilku. Je, my jsme tady dokonce nechali ještě nějaký věci, koukám minule. Energy bar jsem si sebral. Dobrý, tak jo, jdeme teda už konečně odsud, jdeme teda zase do té kejvky, pozor. Tady keřík, dobrý. Jdeme tentokrát zase zpátky do kejvky. Tak doufám, že se tam teda dostaneme nějak normálně, že nás během toho někdo třeba nechytí. Protože by to bylo velmi nepříjemný. První záchytný bod tady máme, takže pohodička. Tady si chviličku můžeme počilovat a zase můžeme jít dál. Takový taková celkem rychlovka, ne že ne. Ale už tam skoro jsme. Jako co si budeme, no to jako moc daleko není, ale jak to musíte všechno obcházet a jít tou správnou cestou, tak to prostě trvá dlouho. Právě a hlavně... Když mám zase podělaný vrány. Hlavně jak totálně nevíš nejdřív, jako kudy máš ve finále jít, že jo? Ta mapa je hrozně taková... klikatá, myslím si, že Maki ani nemá, že jo? Ne. No, já jsem si totiž bral sám. Jsme konečně tady a jsou tady už i dokonce ty dvojčata, Maki, tak je to dobrý. A taky se teleportovali. Ano, ano, přesně tak. Pokecáme si teda s tou rangerkou. Tak a co teda teďko máme udělat? Are you ready to start or do you want to go over the plan? Ano, řekni mi, jaký je teda plán. We are going to draw Mothman in, then blow it up. Jasně, chtějí ho tam nahnat a pak to chtějí odbouchnout, takže on by měl být mrtvej a měl by to být hotový. A my budeme tam... Ne, ne, oni tam dají právě ty ryby, kterými jsme právě získávali právě u toho týpka v té první hajdě. Získáme tam, teda dáme tam ty ryby, on si tam vleze, bude se napapat a pak tam dáme TNTčka a odbouchneme to. Takže to bude docela zajímavý, ok? Takže dávám teda momentálně teda ready a jdem na to. Ano a já dostal ty ryby. Jseš tam, Dada? Ty je nemáš, viď? Ne, já bych si musela tam popovídat. Aha, tak nic no, tak já jdu. Dobré Maki, nech to klidil na mě, já jdu dovnitř. Dobře. Mám taky ryby. Jdeme tady sem krásně dovnitř. Sem hodíme rybičky. Je tady! Kde? Maki, tam! To si jak srandu. Protože co teď? Ježma, co to je za zrůdu? Tohle to nás teď celou dobu jako honí, jo. To je hustý. Jak žere? Teďka můžem projít. Bejte o to radši... Ne! Neprocházej! Neprocházej! Počkej, a proč mě to taky zabilo? Jo, my máme jít sem totiž k tomu úplně, aby jsme byli na tom, na světle, víš? Počkej, vojičku teda mu teďko říká, we're gonna die, shut up, so twins move those cables now, ano. Dějte, otevřete nám to tady. On tam žere furt. OK, jdeme, běž! On to bouchá dokonce. Ježišma... Vážně mě zabil. No, musíš... Co se děje teda? Ne, oni tady... tam jsou, nesmíš k tomu dřevěnému. No jasně, ale kdo to má sakra tušit, že ten parkour je takový hrozně složitý, že jo? Tudy, běž, ale... Divím, že se tam jako on dostal. Ne! No jasně. Ne, tudy, no super, já jsem vás znova umřel. Mě to vždycky portne jakoby za tebou. A já vždycky nevím kam mám jít, protože pak mě vždycky odboukne to TNTčko, kurňa. Maki, jsi moc rychlá. Běž, běž, TNTčko mě zase zavalilo, úžasný. Jak je Maki na vepředu, že jo, tak mohlo si vždycky automaticky zapne to TNTčko a já nemůžu nic dělat, že jo. Maki, zkazila jsi to kompletně celý. Cože, já za to nemůžu, že jsem neumírala tak často jako ty. Tak chápeš to, že já jsem prostě šel a vždycky, když jsem prostě chtěl jít, tak jsem nemohl, protože mě zabilo TNTčko. Už má, ne. Budeme zase opravovat. Okej. Jako má jako 50 rukou nebo... No, jako asi jo, hele, vypadá to na to. Takže jdem tu téčku tady opravovat. Ještě musíš opravovat i dole, pozor, musíš se koukat i dolů někam.
Mě celkem teda štve ta tabulka vlevo. No, ta, jak se tam sem tam furt nedostala ukazuje, tak to je taky otravný, no. Dobře, tady mám teda další, budeme to muset holtej oba dva obcházet komplet celý. A zjišťovat, kde to je teda zničený a kde ne, jo. Dobrý, dole teda koukal jsem, nic nahoře, není asi. Nahoře, běž nahoru, já si to udělám tady a dole. Dobře, běžím tam. Jo, dokonce i ty sloupy musíme, jo, opravovat, pozor. Okej, okay, není problém, nějak to dáme dohromady. Tamhle znova další sloup, rychle tam běžím. Poprav to, skvělý. Tamhle dole dokonce sloupy, tak já jdu taky už opravovat. Dobré. Se to za chvilku bude konec, tyjo. Zase tady do něčeho bouchnu, jdu radši nahoru, jo. Okej, okay, will almost there, just, jo, ještě někam zase pohybuju s nějakýma těma výbušninama nebo co, já nevím, co teda s nima furt neustále dělají, že proč to neměli teda přichystaný, vlastně divný je to. Tak, poprav to, tady mám i další sloup, just a little more. Dobře, teď tam dávají nějaký kabely ještě na to, tak snad to doufám, že už bude fungovat. Hlavně mi řekni, jak chceš sakra takovýhle démona odbouchnout s TNTčkama. Jo, totálně nechápu. Prý máme jíst dál, přežili jsme. Jsi se tím jistý? Oh. A se jsme ho zabili. Come meet us in our safe room. The room door is the back of the bunker open now. Nahoře, Maki. Pojďme nahoru. Jo, tady jsou ty dveře. Tady jsou ty správné dveře, do kterých máme jít. A tohle je bunker. Počkej, Mothman. To je jako podle mě jako konec. Ano, thanks for playing. Jsme na konci. A prvně jsme přečetli všech 11 knih. Myslím si, že asi ne. Kolik jich máš? Jednu. Takže máme 4 nebo 5 jsme měli, no dobrý, no. Nevadí. Dobré, tak v tom případě přežili jsme. Mě by... Zvládli jsme to. Mě by hlavně zajímalo, jak oni se chtějí jako odsud dostat. Já to nevím, asi tady budou živoři do konce života. Asi jo, nechali se zavadit tím TNTčkem a to je lepší smrt, než se nechat zabít tím monstrem, no, rozumíme si, je to divný. No, doufám, že se vám tohle hororovka líbila, pokud jo, ty like a my se uvidíme, když někdy příště u nějakého dalšího videjka z Minecraftu s Maky. Zatím, čus. Čus.